Ježíško, ty skleněná, skleněná. Tradičně mohou lidé ochutnat první svatomartinská vína 11. listopadu v 11 hodin. Letos ale dostali vinaři výjimku a první lahve nápoje bohů otevřeli už 9. Ve Velkých Bílovicích, předním moravském městě vína, však tradice ctí, a tak svatý Martin na svém koni přijel až o 3. listopadovém víkendu. Za to ale s velkou parádou. Dneska tady máme svatomartinskou slavnost na Půrinkách. Je to již 10. ročník a je to taková oslava jmetému mladých a svatomartinských vín, sami jak jste viděli s příchodem svatého Martina a jeho družiny. Pokud máme rady v té pohádky, v bohatém programu se u vinných sklepů na Půrinkách vystřídali mužácký sbor z Vrbice, domácí dobrý ročník a belegraďáci, nejen slavnostní fanfáry zahrála dechová hudba Bílovčanka a o zábavu se až do večerních hodin postarala cymbálová muzika Lália. Jak se Velké Bílovice podílí na této akci? Tak my jako město, zejména naši techničtí pracovníci, se podílí tím, že zajišťují takové technické záležitosti, jako jsou odpadkové koše, pomáhají se zabezpečením i dopravy sem, aby nevznikl nějaký problém. A jinak je to opravdu všechno v gesci velkobilovických vinařů, zejména tady v té trati Půrinky. A jste rádi, že tady máte vinaře? No to bezpečně. Nic, jsme přece největší vinařská obec, tak si to tady nedokážeme bez ní představit. A myslím si, že si pomáháme navzájem. A přeji vám, abyste dneska prožili příjemné odpoledne, které bude spojené s krásnou písničkou a dobrým vínem. Ke svatému Martinovi z Tours se váže spousta legend a příběhů. Jeden z nich vypráví o plášti, o který se rozdělil s žebrákem, další o Martinovi jako oddaném vojáku či jeho vysvěcení na biskupa. Ta nejoblíbenější legenda se ale pojí s husami. Jaké legendy se ke svatému Martinovi vážou? No tak ta první praví, že husy svatého Martina se přikázání tolik báli a tolik dákali, že skončili na svatomartinském pekáči. A ta druhá praví, že když byl vysvěcen svatý Martin biskupem, tak než byl vysvěcen, tak se skrýval v husníku a vlastně husy o svým dákání prozradili. Když Vinařský fond v roce 2005 uvedl značku svatomartinské poprvé na český trh, 31 vinařství nabídlo k prodeji 125 tisíc lahví. V minulém roce si samolepku s logem svatého Martina nalepilo na svá mladá vína přes 100 výrobců a do prodeje pustilo víc než 2 miliony 200 tisíc lahví. Pozadu ale nezůstali ani velkobílovičtí. A jaká vína mohou lidé dneska ochutnat? Odkud máte vzorky, kdo se zúčastnil? Všechny vína jsou od nás tady velkobílovických vinařů. Takže ročník 2019, aktuální ročník samozřejmě, takže je to všechno dnešní akce jenom o mladých vínech, kde si porovnáváme jak my vinaři tady z Velkých Bílovic, tak i naši hosté z celé republiky, dejme tomu. A kolik vzorků jste nazbírali? Vzorků máme tady asi kolem 700 lahví, takže dejme tomu, že do těch 7 hodin večera se to vypije a lidé se poveselí u cymbálové muziky. I když lidé každoročně čekají Martina na bílém koni, letos na něm na Půrinky nepřijel. Teploty venku ani náznakem nevypadaly na to, že by měla začít sněžit. To přilákalo milovníky vína z blízkého okolí, ale také třeba z druhého konce republiky. Jak se vám tady dneska líbí? Je to velmi pěkné, je to příznivé, příjemné. My jsme ze západních Čech, dojeli jsme asi 450 km. Jsme tady asi po několikáté, jezdíme sem 15 let,
je to velmi pěkné, příjemné a budeme jít zas. Na zdraví.